Proč vám tedy odpůrce zakazuje se s vnukem stýkat? Jaké k tomu má důvody? Je to jeho takovej výmysl. Protože máte na zahradě bordel. Jsou ještě nějaké jiné důvody, třeba rodinné a podobně? Má bývalá žena velmi holdovala alkoholu. Opravdu můžeme poskytnout důkaz o tom, že prostředí, ve kterém navrhovatelka žije, je nevhodné pro dítě. Můj manžel má takovou trošku úchylku, ale jinak je to úžasný člověk. Trošku na hlavu, ale jinak své právě. Děkuju, posaďte jako se, to soudu stačí. Pamatuju si, že se kluk stal svědkem toho, že dokonce má bývalá žena v opilosti zmlátila svou matku. Ale ne, to není pravda. Za to, jaká je, si můžete sama, kde je, mě nezajímá. Já jsem dělala, co jsem mohla. A ty si mohl taky něco pro to udělat a neudělal si nic. My máme listinný důkaz, který bychom chtěli dokumentovat, že Marek má ke své babičce také skvělý vztah. Máte důkaz, že to maloval Marek? Myslíte si, že bych falšoval podpis vašeho syna jenom proto, abych vás tady přesvědčil? Vy nevíte, že to váš syn maloval, a to proto, protože on se bojí, že kdyby vám to řekl, že byste mu to možná i roztrhal, zahodil, proto to poslal tajně. Je to divná rodina, no. Byl jste u nich nikdy na návštěvě i po svatbě? No, bohužel jsem tam byl jednou a asi naposledy, protože dlouho jsem se z toho zážitku zpamatovával. Nepředstavitelný bordel na dvoře, šílený prostě. Stalo se to, že nechtěl poslouchat to, jak hovoříte o jeho matce, jak hovoříte o jeho babičce? Zřejmě babička se domnívá, že chtěli za ní, ale proto nejsou žádný důkazy. Přesně tak, vypravil se za svojí babičkou. Myslím si, že to není pro soud důležité. Já myslím, že ty jsi neudělala nic špatného, nemáš se za co stydět. To ne, vůbec. Vůbec jenom, nesouvisí s babičkou. Jenom její dcera šlape. Babička je hodná, proč by neměla se stýkat se svým vnoučkem, proč by neměla obejmout svého vnoučka, to je přece i proti přírodě. Já chci svého vnuka mít vedle sebe. Ale já nechci, aby se s váma stýkal. A kdo prostě se tebe ptá, já ho chci. Tam není vhodný prostředí pro to, aby tam šestiletý kluk vyrůstal. Proto se všechno udělá a nemluv pořád, co bylo. Bude to lepší. Vztahy mezi prarodiči a vnoučaty jsou většinou velmi dobré. Tak je to i u Heleny Jarecké, která svého jediného vnuka miluje nade vše. Svou lásku však Markovi nyní, po rozvodu dcery se zetěm, projevovat nemůže. Bývalý zeť nechce, aby jeho potomek strávil s babičkou třeba i jen jedinou minutu. Má k tomu vážné důvody. A jeho postoj ani návrh na úpravu styku s nezletilým, který k soudu podala jeho bývalá tchýně. Dobrý den. Děkuji, posaďte se, prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatelky Heleny Jarecké proti odpůrci Borisi Volečkovi o úpravě styku s nezletilým Markem Volečkem. Paní navrhovatelko, souhlasíte s návrhem, tak jak byl doručen soudu? Ano, paní soudkyně, všechno, jak je napsané, tak to je v pořádku. Já nechci nic měnit, já bych jenom prosila, aby to dobře dopadlo, abych se mohla zase stýkat se svým vnukem Marečkem. Posaďte se, prosím. Helena je nešťastná důchodkyně, vdova, matka jediné dcery. Nemajetná, ale mimořádně srdečná žena z vesnice. Celé moje manželství byl jeden velký problém. Smutné je, že jsem si to uvědomil dost pozdě a s její rodinou už nechce mít nikdy nic společného. Pane odpůrce, povstaňte prosím. Souhlasíte s návrhem? Nesouhlasím. Děkuji, posaďte se. Boris pracuje v hydrometeorologickém ústavu. Je to klidný, rozvážný typ mladého muže. Zažil velké zklamání, z něhož se ještě nevzpamatoval. Já neříkám, že je Boris špatný člověk. A taky jsem proti němu neřekla nikdy nic špatného. On je takový zmatený. Jen mě mrzí, že mě nechce Marečka dávat. Pane právní zástupce navrhovatelky, prosím, předneste váš návrh. Vážený soude,
Odpůrce se s dcerou navrhovatelky rozvedl před rokem. Z manželství pochází nezletilý syn Marek, který je vnukem navrhovatelky. Mezi babičkou a vnukem byla a je velmi hluboká citová vazba. Po rozvodu byl nezletilý svěřen do péče odpůrce, ten však brání babičce v kontaktech s jejím jediným vnukem. Vzhledem ke skutečnosti, že je v zájmu nezletilého, aby byl v kontaktu i s rodinou matky, tedy s navrhovatelkou, navrhujeme, aby soud upravil styk nezletilého s navrhovatelkou tak, že odpůrce je povinen odevzdat nezletilého navrhovatelce v místě bydliště odpůrce každou lichou sobotu v 8 hodin ráno a navrhovatelka je povinna odevzdat odpůrci nezletilého v ten týden v 18.00 hodin večer v místě bydliště odpůrce. Děkuji. Paní navrhovatelko, povstaňte prosím. A řekněte nám něco svými slovy o tom návrhu. No, jak se k tomu stavíte? Víte, já mám jenom jeho, Marečka. A moc mě mrzí, že tady v soudní síni musí být se svým zetěm, ale paní nedalo Jarecká, jiné řešení. Já už nejsem váš zeť. Borisi, není to pravda, vždycky budeš mojím zetěm. To máte smůlu. Prosím, nekomunikujte mezi sebou, ano? Paní navrhovatelko, zůstaňte ještě stát. Proč se nestýkáte s vaším vnukem? Protože mi to nedovolí. Ale odnese to jenom to dítě. Já to vím, odnese to jenom to dítě. Dobře, a jak často jste se stýkali před rozvodem vaší dcery s odpůrcem, s tím vaším vnoučkem? No, vždycky ho přivezla k nám, a když jeli na dovolenou a byl tam celý léto, já nevím, jsem z toho nešťastná, ale myslím si, že mu tam bylo moc dobře. Jaký konkrétní vztah s vnukem máte? To je rozkošný chlapeček, já ho mám moc ráda, to je chlapeček, on má modré oči a takový světý kudrlinky okolo hlavy a to je opravdu nádherný dítě, já ho mám moc ráda. A vždycky jsme se spolu hodně smáli, moc jsme se smáli. Chodili jsme na pole a chodili jsme do obchodu a taky někdy na hřiště, kde chlapci hráli fotbal. Proč vám tedy odpůrce zakazuje se vnukem stýkat? Jaké k tomu má důvody? Já nevím. Je to jeho takovej výmysl. Protože máte na zahradě bordel. To vůbec není pravda. Posaďte se zatím, to soudu stačí, děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste nám prosím váš návrh, vaše stanovisko. Vážený soude, můj mandant má vážné důvody, aby nedovolil svému synovi vídat se s navrhovatelkou. Prostředí, ve kterém žije jeho bývalá tchýně, považuje za nebezpečné pro šestileté dítě. Vzhledem ke skutečnosti, že navrhovaná úprava styku není v zájmu nezletilého a toto je základní podmínka pro to, aby byl takovýto styk rozsudkem soudu nařízen, navrhujeme, aby soud návrh zamítl jako nedůvodný. Děkuji. Pane odpůrce, povstaňte a vyjádřete se k vyslechnutému návrhu. Vážený soude, moje bývalá tchyně tady předvedla ohromné divadélko babičky, která rádoby miluje svého vnuka, ale nezlobte se, ona velmi dobře ví, proč nechci, aby se s ním syn stýkal. To tak není. Prosím, jaké jsou podle vás pravé důvody? Tak můžete nám to nějak objasnit? Předně ten bordel, který má na dvoře, na zahradě. Pozor na slovíčka. Děkuju. Vyjadřujte se korektně. Pardon. Ona má neuvěřitelný nepořádek na dvoře. Teď se jí tam válí věci, které snad nanosila z celého okolí. To není pravda. Ale je to pravda. A co tam dělají ty lahve, rozbitý střepy? Teď se tam válí sekera úplně nezajištěná na zemi. To je ten pravý důvod, proč se nemůže váš vnuk stýkat? Ano. Je to jeden z důvodů. A jsou ještě nějaké jiné důvody, třeba rodinné a podobně? Ano, má bývalá žena velmi holdovala alkoholu a já nechci, aby se kluk pohyboval v rodinném prostředí, ve kterém se alkohol objevil. Tak zaprvé, Mareček u nás byl dlouhodobě a nikdy se mu nic nestalo. To ještě neznamená, že se mu něco nemůže stát. Pane odpůrče, specifikujte konkrétně, co vám vadí na bydlišti navrhovatelky. Konkrétně. Vadí mi tam na zemi se válející sekera, nezajištěná cirkulárka, rozbité lahve a střepy,
Když ten kluk tam běhá bosej po zahradě, to vám přijde jako normální prostředí pro to, aby tam vyrůstal 6letý chlapec? Mně ne. Vážený Sověn, opravdu můžeme poskytnout důkaz o tom, že prostředí, ve kterém navrhovatelka žije, je nevhodné pro dítě. Prosím, předložte důkaz. Důkazem je tahle fotografie. Já myslím, že každý soudný člověk uzná, že je to opravdu nebezpečné prostředí pro dítě a úplně stejně to vypadá i v domě navrhovatelky. Bohužel fotografii samozřejmě nemáme, protože můj mandant se s ní nestýká. Ale to je zadní dvůr, tam nikdy Mareček nepřijde. Paní navrhovatelko, prosím. On běhá všude, má přístup po celé zahradě. Paní navrhovatelko, to tak není. Povstaňte. Promiňte. A vyjádřete se, je to váš dům, je to váš dvorek? Ano. Proč je tam takový nepořádek? Podívejte se, jsou věci, které je škoda vyhodit a někdy se ještě třeba budou potřebovat. Já se vás ptám konkrétně, proč je tam takový nepořádek. Odpovídejte stručně a jasně, děkuji tak vám. Můj manžel má takovou trošku úchylku, on rád sbírá staré věci a skladuje. Já jsem mu to kolikrát říkala, ať to nedělá, ale on v tom pořád pokračuje, ale jinak je to úžasný člověk, trošku na hlavu, ale jinak své právě. Děkuji, posaďte jako se, to soudu stačí. Ano, i vy, děkuji. Prosím, pane odpůrce. Děkuji. S nenávistí u rozvedených rodičů se setkávám denodenně. Toto je ovšem specifický případ. Myslím si, že babička má svého vnuka velmi ráda a nikdy by mu nic špatného neudělala. Ale já ještě potřebuju znát fakta pro to, aby se celá situace a případ vyřešil. Paní právní zástupkyně, můžete klást otázky svému mandantovi. Děkuji. Pojďme se vrátit zpět k vaší bývalé manželce. Věděli jste, že v průběhu půl roku, kdy jste byli v rozvodovém konání, dávala vaše bývalá manželka syna k babičce i na noc? Ne. Netušil jsem to. Kdybych tohle věděl, tak bych odešel z práce, abych se o kluka staral sám. Co tam zažil? Něco špatného? Měl tam špatné dětství? Ano. Má bývalá žena byla věčně opilá, dokonce ho brala do hospody. A pamatuju si, že se kluk stal svědkem toho, že dokonce má bývalá žena v opilosti zmlátila svou matku. Byl jste často svědkem něčeho podobného? Ale ne, to není pravda. Ona mě nezbyla. To si Mareček vymyslel, to je výplod jeho fantazie. Ona se mnou jenom třásla, protože byla opilá. Ale nemohla jsem proti tomu nic dělat. To nešlo, opravdu byla moc opilá, ale Mareček to si vymyslel. Víte si, já vás chápu, ale zase pochopte vy mě, že já nechci, aby kluk byl svědkem takovýchhle situací. Borisi, podívej, ona je teď v Rakousku, ano? Nebydlí ani u své kmotry, ani u mě. Takže co, je dospělá, ať si dělá, co chce. Na Marečka už nemá vůbec žádný vliv. Za to, jaká je, si můžete sama, kde je, mě nezajímá. Já jsem dělala, co vy jsem můžete mohla. A ty si mohl taky něco pro to udělat a neudělal si nic. Vy můžete za to, že vaše dcera se nestará o nic jiného než o chlast. Já nevím, kde jsi k tomu přišel, ale tak hrozný to nebylo. Zkrátka bude lepší, když Marek se s vaší rodinou už stýkat nebude. Paní právní zástupkyně, máte nějaké otázky na navrhovatelku? Ano. Paní navrhovatelko, jak se cítíte zdravotně? Já děkuju za tu otázku a já se cítím dobře. Proč jste teda byla v invalidním důchodu? No, tak jednak mám cukrovku, potom hodně vysoký tlak, dokonce kolísavý a taky mám velký problémy se zádama. Takže si myslíte, že byste zvládla starat se o vnuka celý víkend? Ale jistě, protože já chodím k lékařům a ti vždycky to kontrolují a vědí, že to je všecko v pořádku. Já beru pravidelně prášky, injekce. Tady opravdu není žádný problém. A co se vám stalo s rukou? Proč ji máte obvázanou? A to jsem upadla na zahrádce, na záhonku. Počkejte, upadla? Ano, upadla, ale já nepadám. To bylo tak
já jsem tam totiž viděla nějakou hadici a zamotala jsem se do ní, já jsem zalívala kvítka a já jsem si to zavázala jenom proto, protože já mám špatně, víte, ta krev se mě tak špatně jako sráží. Takže vy jako dospělý člověk upadnete a myslíte si, že pro dítě je váš dvůr nebo váš dům dokonce bezpečný? No proč by nebyl, to byla zcela náhoda. Paní navrhovatelko, proč máte doma takový nepořádek? No, tak já si myslím, že to není zas takový nepořádek. To... Jsme to všichni viděli. No, viděli. A co tím chcete říct? Všecko je na svém místě tam, kde to má být. Vy nezvládáte uklízet. Mě by teda zajímalo, čemu ale říkáte zvládám, nepořádek. Zvládám uklízet, jenomže, víte, jednak ten můj muž, on to tam všecko nazhromáždil, potom po půl roce, teď už je to půl roku, co umřel a já jsem se snažila to všechno nějak odklidit, ale teď mám polámaný lux, mám tu ruku, nemůžu ale umývat okna. Prosím vás, tady nejde o okna, nejde o lux, nejde o ruku. Tady jde o to, že máte doma špínu. Nemalovali jste nejméně 20 let. Stůl máte podložený deskou, protože má zlomenou nohu. No. Tohle vám přijde normální? Tady chcete vychovávat dítě? Tak ne, ale to se všecko dá přece napravit. A za půl roku jste to nezvládla. Ale já to zvládnu. Paní navrhovatelko, pokud nezvládáte uklízet, tak není šance, abyste zvládla starostlivost o dítě. Ale já to zvládnu. Děkuji, nemám víc otázek. Pane právní zástupce, máte otázky pro paní navrhovatelku? Jistě. Paní navrhovatelko, jak dlouho žije vaše dcera v zahraničí? 3 měsíce. Ona platí alimenty 2000 korun na svého syna, je to tak? No, ty 2000 posílám zeti já, víte. Takže vy, která máte invalidní důchod 10 000 korun, z něj ještě odstřihnete 2000, abyste je mohla poslat zeti? No. Proč to musíte svého vnuka opravdu milovat? Tak jistě, že ho miluji, ale problém je v tom, že moje dcera vydělává velice málo a nemá to z čeho posílat a já si přeju, aby Mareček žil hezky jako ostatní děti, aby měl všechno, co děti potřebují. Zeptám se vás, přijde vám normální, že když vy osobně posíláte peníze jako alimenty, že vás, byla jste u nich asi 5krát, zapírali se, nepustili vás dovnitř, přijde vám to běžné? To opravdu mě moc bolí, ale normální to není, no. Jaký je váš vztah s vnukem, s Markem? To moje dítě, to moje krev, mám ho moc ráda. Myslíte si, že vás má také rád, že to opět? Určitě. My si spolu povídáme, říkám mu pohádky večer. Moc fajn. My máme listinný důkaz, který bychom chtěli dokumentovat, že Marek má ke své babičce také skvělý vztah. Je to obrázek, který namaloval v družině Marek. Tady vidíte babičku, tady vidíte chlapce. Prosím vás pěkně, takovýhle obrázek já vám namaluju levou zadní. Máte důkaz, že to maloval Marek? Marek namaloval tenhle obrázek v družině, musel ho dát kamarádovi, aby ho poslal jeho babičce, protože ho maloval Marek tajně. Kamarád ho poslal, neznal adresu, znal název vesnice, kam ho odeslal. Naštěstí ho babička dostala, vystavila si ho, dneska jsem ho přinesl. A důkaz toho, že to maloval váš syn, je za prvé podpis. Myslíte si, že bych falšoval podpis vašeho syna jenom proto, abych vás tady přesvědčil? A další věc, vy nevíte, že to váš syn maloval, a to proto, protože on se bojí, že kdyby vám to řekl, takže byste mu to zakázal, že byste mu to možná i roztrhal, zahodil, proto to poslal tajně. Toto je listinný důkaz. Marek mi nikdy nic nezatajil. Já to mám na sekretář, já chodím kolem něho a jsem moc šťastná, že ho mám. Vždycky mě to moc potěší. Nemám dalších otázek. Soud předvolává Gustava Volečka. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Tamhle to je můj syn Boris a tady ta paní, to je jeho bývalá tchyně. Kromě Borise mám ještě 2 syny a dceru. Všichni se už osamostatnili a mají vlastní rodiny. Žádných nebylo takových problémů jako v Borisově manželství. To, co se děje, je hrozné.
jste v pravidelném kontaktu s odpůrcem? Ano, bydlí nedaleko nás, takže se pravidelně vídáme. V podstatě každý den. Paní právní zástupkyně, navrhla jste předvolání svědka. Můžete tedy klást otázky. Děkuji. Pane svědku, jaký vztah jste měli s rodinou bývalé manželky vašeho syna? No, dá se říct, že to byl takový prapodivný vztah, protože poprvé jsme ji vlastně viděli až na svatbě. Bývalý tchán tam přijel na kole ve špinavých kalhotech po nacukané košili. Tady bývalá tchyně se k němu ani neznala, působilo to celkově divným dojmem. Takže považujete tuhle rodinu za divnou? Je to divná rodina, no. Byl jste u nich někdy na návštěvě i po svatbě? No, bohužel jsem tam byl jednou a asi naposledy, protože dlouho jsem se z toho zážitku zpamatovával. Nepředstavitelný bordel na dvoře, hromady starého harampádí, plechy, pneumatiky, stará kola, rozbitý hrnce, šílený prostě. Vzpomínáte si na něco, co vám v souvislosti s maloletým způsobilo starosti? No, navíc ještě tam teda měli takovou malou domácí zoologickou zahradu, spousta domácí havětě tam běhalo po dvoře, psy, kočky, kachny a ještě do toho ty exkrementy, hrozný smrad. No, to prostě... Tak ne. Co je můj... je to pravda. Co je můj manžel? Ten důvod, proč nechci, aby tam Marie... Do toho se má pohybovat můj vluk a tam si hrát s hovínkama. Pustila jsem slepice a kachny zemřeli na nějakou chorobu. No, budeť by nezemřeli, sami se tam otrávili z toho všeho bordelu, co tam máte. Já jsem si myslela, že když jste dědeček našeho Marečka, takže no, budete vědět, jak to cítí babička. No, babička jaké to možná cítí, ale ty exkrementy cítí i můj vnouček, takže není to pro něj vhodný prostředí. Pane svědku, bylo tam i něco, co vás šokovalo, například způsoby, jakým si váš vnuk hrál? No, to taky je jeden důvod, protože jsme přijeli na návštěvu, babička z toho měla radost, jak je šikovný, že pomáhá dědečkovi, on s ním řezal ještě, když byl naživu na cirkurálce dřevo, div, že si neuřízl prsty. Není nebo to celou pravda, ruku nosil si mohl jenom polínka. Ale teď jsem to viděl, že sám držel, tam řezal ale kousek od cirkurálky, si mohl uříznout klidně ruku, mohl jim jet a do smrti mrzal. Nosil jenom polínka. Ale polínka, tak nosil polínka. Všichni viděli, jak s tím dědou řezal. Možná by, ale já bych mu to nedovolila, proto nosil jenom polínka. No a děda, neboštěk mu to dovolilo. Děkuji, mě to stačí, nemám víc otázek. Pane právní zástupce, máte nějaké otázky? Pane svědku, váš slovník je velmi barvitý. Říkáte ožrala a tak dále, když se vyjadřujete o vaší bývalé snaše. Já se chci zeptat, hovořil jste někdy tímhle způsobem s vaším synem o mamince Marka? Před ním slyšel někdy Marek, že jste takhle spolu o tom o ní hovořili? Pokud vím, tak si to nejsem vědom. To ale není pravda, protože vy jste o ní takhle mluvili, nám to řekl váš soused, z parcely na parcelu jste si povídali, vykřikovali jste a Marek u toho byl. No, to se nejsem jist. Používal jste přesně ta slova, která jsem zmínil. Ožrala, bordel, tato pejorativní označení. A Marek to poslouchal. Jak zareagoval Marek? Nevím, jak by měl jako zareagovat. Já vám osvěžím paměť. Marek na to zareagoval útěkem, váš vnuk? Jo, vy myslíte, jak se na chvíli ztratil, tomu říkáte útěk. No tak je sice pravda, že ho přivedla sousedka, že stála autobusový zastávce, ale nic vážného se nestalo v podstatě. Stalo se to, že nechtěl poslouchat to, jak hovoříte o jeho matce, jak hovoříte o jeho babičce a rozhodl se, že pojede kam? To já nevím, kam se rozhodl, že pojede, ale tak zřejmě babička se domnívá, že chtěl jít za ní, ale proto nejsou žádný důkazy. Přesně prostě, tak, vypravil prostě se za svojí babičkou. To je tvrzení proti tvrzení. To je tvrzení. Vypravil jsem za člověkem, kterého má opravdu a rád, za svojí babičkou. A kde máte důkaz, že skutečně jel za babičkou? Víte, co mi stačí jako důkaz? A soudu taky? To, že když slyšel, jak mluvíte o jeho babičce a o jeho matce, tak se sebral a zareagoval na to útěkem. Já bych jenom rád upozornil na to, že tohle bylo tvrzení jakéhosi souseda a myslím si, že to není pro soud důležité. Já to považuji za důkaz, nemám další otázky. Není to důkaz. Pane svědku, můžete se posadit. Soud předvolává dalšího svědka Milenu Čukátovou.
týden. Paní svědkyně, v jakém jste vztahu s účastníky řízení? Já jsem sousedka tady Helenky Jarecké. Všichni do té Jarecké jenom kopou. A ona se chudák neumí bránit. Přitom je to tak skvělá ženská. Je mi jí líto. Navštěvujete se navzájem s navrhovatelkou? Tak nenavštěvujeme se moc, ale pracuju u nás ve vesnici v prodejně jako prodavačka a tak se vidíme prakticky každý den a ještě v neděli v kostele. Pane právní zástupce, můžete klást otázky. Děkuji. Paní svědkyně, znáte vnuka navrhovatelky Marka? Samozřejmě, že znám Marečka, to je roztomilej kluk. Chodívali k nám vždycky s babičkou do krámu, skoro každý den prakticky. A babička, i když má malej důchod, tak vždycky Markovi něco koupila. Takže si ho kupovala? Ne, to se nedá říct. Nějakou drobnůstku, něco úplně malinkýho. Takže se mu věnovala spíš? Tak, určitě. To před chvilkou říkala, že přes svůj malý důchod to přece není normální. Jako pochopil bych čas od času, když nemá peníze, že mu něco koupí, ale proč mu něco kupuje pořád? To já si myslím, že to je jasný důkaz k tomu, že babička si svého vnuka kupuje. Ale ne, to ne. Přece babičky vždycky kupují dětem nějakou drobnost. Ale ne tak často. Ale babičky i dědečkové většinou rozmazlují spíš vnoučata. Já myslím, že to je úplně normální. Já si to nemyslím. Viděla jste někdy vnuka navrhovatelky, že by si hrál na dvoře? Na dvoře si hrál určitě. Tam s pejskem, s kočičkama lezli po stromech. I můj kluk nejstarší taky si s ním hrál. Takže si hráli spolu a vy jste si napustila, takže vám to nepřišlo nebezpečné? Nebo si myslíte, že to bylo nějak, že se mohli zranit? Ne, určitě ne. Tak normálně si takhle kluci hrají na vesnici. My tam vlastně všichni jsme taková velká rodina, no, všichni se známe rodina, a všechno je... Pokud si jeden druhýho pomlouváte a teď děláte svatou. Vy o tom tak víte. No, podívejte se, pane, já myslím, že vy ve městě teda speciálně, vy neznáte na chodbě ani sousedy prostě. Když se vám náhodou něco stane, tak vám nikdo nepomůže. Nikdo nebude vědět ani kdo jste prostě. Město, no tak jako co, tak se tam neznáme, nekoukáme si do talířů, alespoň se nepomlouváme. No, nestaráte se, stejný. Hovořte k soudu, paní svědkyně. Omlouvám se. Prosím. Ale mě prostě trápí, já nevím, proč Helence ubližujete, já to nechápu. Co pak ona pije, nebo co pak ona pracuje v Rakousku jako prostitutka? Češi, já myslím, že ne. Vidíte to, prosím, do takové rodiny. Výrazy u soudu si vyprošuji, ano. Pardon. Nezlobte se, ale do téhle rodiny nebudu to posílat svého syna. Nebudu. Ale to tak není, Mirenko, proč to říkala? Ale já myslím, že ty jsi neudělala nic špatného. Nemáš se za co stydět. Ne, vůbec. Vůbec jenom, nesouvisí s babičkou. Jenom její dcera šlape. Nemá se za co. Prosím, teď se všichni uklidníme. Uklidníme se. Pane právní zástupce, pokračujte, prosím. Já děkuji. Já bych se vrátil nikoli do minulosti, ale vrátil bych se k paní Jarecké. Co si myslí na vesnici o paní Jarecké? Jaký je na ní názor? Paní Jareckou mají všichni rádi. Úplně všichni. Ona by mouše neublížila. Já myslím, že na ní mají jenom ten nejlepší názor. Vždyť už si taky toho prožila, že by to vola by to porazilo. Na co narážíte? No, tak chtěla vždycky hodně dětí, jo. Chtěla mít velkou rodinu. Zažila dva potraty, jedno dítě umřelo, pak se narodil syn a potom dcera Hana. Syn? Syn, já teď si neříkala o synovi. Syn, ale nešťastnou náhodou, bylo to smutný, strašně se utopil ve 3 letech v rybníce. Starý Jarecký, ten se nějak úplně zbláznil, potom z něho byl úplný podivín. Bylo to smutný tenkrát. Já nemám další otázku už. Děkuji. Paní právní zástupkyně, můžete klást otázky. Děkuji. Vy jste říkala, že máte syna. Kolik je vašemu synovi let? Mám 11 let. Vašemu synovi je 11 let a Markovi je 6 let. A to je hodně velký rozdíl, takže si myslím, že Marko nedokáže odhadnout, kde mu hrozí nebezpečí. Že?
Já myslím, že když si kluci rozumí, když se spolu hrají, tak ten věkový rozdíl by neměl vadit. Řežme, vzpomínáte si na den, kdy učitelka mateřské školy přivedla Marka domů, protože na něj nějak maminka i babička zapomněli a bylo 6:30 večer? Na to si vzpomínám, ale to bylo složitější, protože tam se stalo velký neštěstí tenkrát. To byl ještě, Jarecký byl naživu a to byla taková zvláštní situace, mimořádná. No a počkejte, jaká situace, jaké neštěstí? No, to je složitější. On, Jarecký, prostě měl svoje chyby, občas byl trochu Hanu, takže ona, když přišla opilá, tak ještě ji obvinil, že mu ukradla asi 500 z kalhot nebo něco takového a chtěli jí zbít, no. Ale tak Jarecký byl, jaký byl, už ho necháme asi to, chtěli prostě zbít. No a Helenka tady samozřejmě bránila Hanu a nějakou nešťastnou náhodou upadla a praštila se, zůstala v bezvědomí. Jarecký samozřejmě se sebral, běžel někam, vůbec bylo mu to úplně jedno. Hana byla opilá a tak našla Helenku ta paní učitelka. To, o čem mluvíte, je opravdu strašné. Podle vás by do takové rodiny měl Marko chodit? Ale to, ono je to jinak. Teď už je to úplně jinak prostě. Jo, teď už Jarecký, ten je na hřbitově, Hana je doví kde, v Rakousku pracuje, v zahraničí. Prostě už je to všechno úplně jinak. To s babičkou nesouvisí. Babička je hodná, proč by neměla se stýkat se svým vnoučkem? Proč by neměla obejmout svého vnoučka? To je přece i proti přírodě, to je. No, to prostě já nemám slov. Já si myslím, že naprosto nemůžete zakázat babičce. Ty jsi tak hodná, děkuju. Já si to tak myslím prostě, já to tak cítím. Když je babička tak hodná, tak proč se jí dcera tak změnila? Ale jako to, ona byla taky hodná. Určitě každý dítě se narodí hodný, i Hana byla hodná. Já si myslím, že za to může tady mladý pán, že na tom má lvý podíl. Cože? Jo, myslím si to, protože pořád kritizoval celou rodinu, udělal si z Hany služku vlastně, zakazoval jí chodit do práce, ano, je to pravda, zakazoval chodit do práce, despota, prostě despota. Podívejte, tyhle informace nejsou ničím podložené, takže nemůžeme brát jako důkaz. Já ty informace vím opravdu přesně, protože Hana chodila s mojí nejmladší sestrou. Do třídy byly velký kamarádky a přesně takhle jí to řekla. Vím to určitě. To je ta největší blbost, kterou jsem neslyšel toho. Dobře, děkuji, já nemám další otázek. Paní svědkyně, můžete se posadit. Před soud přestoupí Anna Pokorná, kolizní opatrovnice, která byla pověřena prověřit poměry v rodině navrhovatelky. Dobrý den. Seznamte soud s výsledky vašeho šetření. V rámci šetření jsem navštívila paní navrhovatelku dvakrát. U odpůrce jsem se setkala s nezletilým jednou a jednou jsem za ním byla ve škole. Měla jsem již stovky případů. Toto řízení mě ale zasáhlo i tak nějak lidsky. I zde však musím chránit zájmy dítěte. Ale doufám, že pro paní Jareckou to nakonec dopadne dobře. Co jste zjistila? Zjistila jsem, že tento případ má dvě roviny. Jednu lidskou, citovou a jednu praktickou. Paní kolizní opatrovnice, soud potřebuje vědět konkrétní zjištění. Řekněte nezletilý... nám, jak jste se k tomu dostala šetřením. Pardon. Nezletilý má velice silnou citovou vazbu na paní navrhovatelku. Kluk se mi svěřil, že se večer modlí, aby opět se mohl setkat s babičkou. To je, prosím vás, pěkně, to je nesmysl. Ten kluk v životě nebyl v kostele. Ten ani neví, co to je se modlit. Pane odpůrce, váš kluk kdykoliv byl u babičky, tak s babičkou v neděli chodil do kostela, což může paní navrhovatelka i potvrdit. Každou neděli a večer jsme se modlili. Paní kolizní opatrovnice, řekněte mi, prosím, co vám řekl nezletilý o své babičce? Kluk má k babičce velice vřelý vztah, velice jí má rád, velice rád vzpomíná na celou dobu, kdy u nezletilé pobýval. Říká, že babička se k němu chovala velice hezky, četla mu pohádky,
chodili spolu na houby. Prostě celou tu dobu, co strávil u babičky, na celou tu dobu velice rád vzpomíná. A byla jste ve škole, ptala jste se na něho, zjistila ano. jste něco? Paní učitelka mi taky říkala, že Marek před spolužáky velice často mluví o babičce, často mluví o tom, jak mu děda udělal vozí, jak měl u babičky králíky, jak mu pekla koláče, jak spolu zalejvali zahrádku. Velice rád si hrál na dvoře. Dobře, to je tedy něco o citové vazbě navrhovatelky a jejího vnuka, ale teď mě zajímá, jak hodnotíte bydlení. Je to vhodné pro nezletilého? Tady to paní Jarecká, bohužel, já to musím říct. Z mého pohledu ani dvůr, ani váš byt nebo dům není úplně vhodný na výchovu nebo na pobyt nezletilého u vás. Ve dvoře, tak jak říkal odpůrce i tady pan svědek, se bohužel povalují věci, které jsou neslučitelné s tím, aby ten kluk tam pobýval. Máte tam strašně velký nepořádek. Ta cirkulárka, ty sekyry, které jsem tam viděla, v domě je nepořádek. Myslím si, že s tím byste měla něco udělat. Já slibuji, já opravdu s tím něco udělám. Máte nějaký návrh, jak by se to mělo prošetřit, co by se s tím mělo udělat? Navrhuji kvůli citové vazbě nezletilého na navrhovatelku, aby se navrhovatelka setkávala s nezletilým pravidelně, ale ne v místě svého bydliště. Nesouhlasím. Nechci. Já prostě nechci, aby se stýkal ale s vaší rodinou. Ale já s tím souhlasím. Já chci svého vnuka mít vedle sebe. Ale já nechci, aby se s váma stýkal. A kdo prostě se tebe ptá? Já ho chci. Tam není vhodný prostředí pro to, aby tam šestiletý kluk vyrůstal. Proto se všechno udělá. A nemluv pořád, co bylo. Bude to lepší. Nezlobte se, pane odpůrce, já jsem přesvědčená, že jste výborný otec, že se o svého kluka staráte, jak nejlépe umíte, ale myslím si po rozhovoru, co jsem si povídala s vaším klukem, že se mu nevěnujete dostatečně po psychické stránce. Ano. Vy jste po dvou rozhovorech s klukem poznala, že já se mu nevěnuju dobře po psychické stránce? Ano. Nezlobte se, ale to není možné. Ano. Já nezlobte jsem jeho otec, vy. Já vím. Nezlobte se vy, já jsem kolizní pracovnice, pracuji v tomhle oboru už několik let. Bohužel jsem zjistila, že nerespektujete to, po čem vaše dítě touží. No, čtete mu pohádky večer, někdo z vás, tady dědeček nebo ty, nečtete, staráte se o něho, nestaráte. Co já jsem musel všechno udělat pro to, aby se ten kluk srovnal vůbec po psychický stránce? Já dávám peníze. Nezlobte se na mě, ten kluk vyrůstal v prostředí, kdy jeho matka byla alkoholička. Na dvoře neustálej bordel, neměl kvalitní prostředí pro... Pořád se opakuješ, nebude tam. Pane odpůrce, víte, co mě to stálo za úsilí, aby se dostal vůbec do nějaký pohody? Jste skvělý otec, to vám neodpírám. Vychováváte kluka opravdu, jak nejlépe umíte. Ale babička není vaše bývalá ex-partnerka. Babička je babička, která má jedinýho vnuka a vnuk má tuhle babičku velice rád. Ten problém není v babičce, ten problém je ve vaší bývalý paní a kluk měl rozhodně taky velikánský problém z vašeho rozvodu. A z toho měl taky psychické problémy. Já chci, aby na tu rodinu zapomněl. A já chci, aby si nás uchoval. Ale mě nezajímá, co chápete a nechápete. Vy jste mi úplně ukradená, chápete to? Jak tak můžeš mluvit? Teď on nás má rád, mě má rád. Má rád svoji matku, i když je někde teď v Rakousku. Nemá rád svoji matku. Miluje ji. Nemůže mít rád svoji matku. Každý dítě miluje svoji matku. Paní kolizní opatrovnice, prosím vás, řekněte teď něco konkrétního, co navrhujete závěrem této kauze. Jak už jsem řekla před chvílí, myslím, že by bylo velice vhodné, aby se navrhovatelka stýkala se svým vnukem, ale ne v místě svého bydliště. Děkuji vám. Já vám taky chci moc poděkovat. Vy jste byla jediná, kdo se mě tady trochu zastal a kdo mě chápe. Děkuji. Zdržíme se emocí, prosím, paní navrhovatelko. Ano. Promiň. Pane právní zástupce, máte otázky na kolizní pracovnici? Paní kolizní pracovnice, já bych se chtěl zeptat, zda se domníváte nebo nedomníváte, že tady navrhovatelka se o svého vnuka dokáže o víkendu postarat, přičemž chci zdůraznit, že tady pořád mluvíme o víkendu, ale to, co navrhovatelka žádá, je jedna lichá sobota.
Já si myslím, že navrhovatelka se dokáže o svého vnuka postarat, jenom si opravdu nemyslím, že její bydliště a dvůr je vhodné prostředí. Když nedokázala uklidit svůj barák, tak jak se může postarat o 6letýho kluka? Nezlobte se na mě. To je nesmysl. To jsou dvě úplně různé věci. Nejsou, barák je barák člověk. A být s klukem o víkendu nebo jenom jednu lichou sobotu od 8 do 18 hodin, to je něco úplně jiného, nezlobte se na mě. Nehledě na to, že žil tam půl roku a nic se nestalo, proč si myslíte, že? To zase je jiná věc, si myslím, že v tom nepořádku, který na tom dvoře je, si myslím, že je to jenom záležitost velikého štěstí, že se tomu klukovi nic nestalo. Ale my můžeme chodit na procházky, do lesa, na holby. Paní Jarecka, já si myslím, že vy uděláte jednu velice důležitou věc. Lidi ve vesnici vás mají rádi. Poproste sousedy, objednejte kontejner, chlapi přijdou, pomůžou vám uklidit ten dvůr, sousedky vám určitě velice rádi pomůžou, pomůžou vám uklidit ten dům a potom si myslím, že se můžete znovu obrátit na soud a ten soud může zvážit další věci. Ano, asi máte pravdu, já jsem na všechno sama, ale já opravdu to tak nějak udělám a já budu všechno dělat proto, abych toho svého Mirečka měla aspoň někdy vedle sebe. Věřím, že navrhovatelka udělá maximum. Nemám další otázky. Děkuju. Paní právní zástupkyně, máte otázky na kolizní pracovnici? Ne, nemám, děkuji. Paní kolizní pracovnice, můžete se posadit. Máte další otázky na doplnění důkazů? Ne, nemám. Pane právní zástupce, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, svědecké výpovědi potvrdily, že mezi navrhovatelkou a nezletilým je skutečně silná citová vazba. Navrhovatelka se zavazuje, že uvedené nedostatky odstraní v dohledné době a tudíž nebude důvod, aby se kdokoliv obával o bezpečnost nezletilého. Nadále trváme na návrhu a navrhujeme, aby soud upravil styk nezletilého s navrhovatelkou tak, že odpůrce je povinen odevzdat nezletilého navrhovatelce v místě bydliště odpůrce každou lichou sobotu v 8 hodin ráno a navrhovatelka je povinna odevzdat odpůrci nezletilého ten týžden v 18.00 hodin večer a to v místě bydliště odpůrce. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, prosím, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, můj mandant nadále s návrhem nesouhlasí a je přesvědčen, že nedostatky, o kterých jsme mluvili, navrhovatelka neodstraní, protože sama neumí rozpoznat, co je pro nezletilého nebezpečné. V neposlední řadě chlapci hrozí, že se u své babičky setká s matkou, na kterou nemá příjemné vzpomínky z posledního období. Navrhujeme návrh zamítnout v plném znění. Děkuji. Přítomní, povstaňte. Soud jménem České republiky vyhlašuje rozsudek ve věci navrhovatelky Heleny Jarecké a odpůrce Borise Volečka o úpravě styku s nezletilým Markem Volečkem. Soud rozhodnul takto. Soud návrh navrhovatelky v plném rozsahu zamítá. Žádný z účastníků řízení nemá právo na náhradu nákladů řízení. Soud skončil, můžete se rozejít. Myslím si, že i kdyby podala další návrh, tak bude minimálně půl roku trvat soudu, než nařídí další projednávání a do té doby Marek určitě zapomene na babičku. Já už dnes začnu nosit věci na skládku a taky hned podám návrh, abych mohla být s Markem. Je mi paní Jarecké upřímně líto, ale nemohla jsem rozhodnout jinak. Vždy je na prvním místě zájem dítěte. Od tohoto jednání uplynuly 2 roky a paní Jarecká nový návrh k soudu ještě nepodala. 2 týdny po soudu dostala zprávu, která ji téměř připravila o rozum. Její dcera Hana zemřela v Rakousku na předávkování heroina. Všechny peníze, které měla ušetřeny na svůj pohřeb, použila navrhovatelka na pohřeb své dcery. Marko se svou matkou nebyl rozloučit ani na hřbitově. Během 2 let poslal babičce 3 dopisy. Ani v jednom nechybí věta, babi, kdy už k tobě budu moci přijít. A kolik tady utratíte?